Zkrátka, připravte se, budeme vystupovat. Příští zastávka, nemocnice u svaté Anny. Snad to letos bude větší zábava, než ta minulá výprava do té staré koupelny. To byla výstava středověkých kachliček, Vláďo. No jo, kachličky tvojí babičky. Mně se ta výstava líbila. Kas, podařím ti to. To je fajn, že jsi dneska jarosná. Jo, však do brněckého podzemí jsem se vždycky chtěla podívat. Díky. Ještě zajdeme do metra. Metro v Brně, jo, to bych chtěl vidět. Příští zastávka je Kašská, přestup na metro. Tyjo, to je dobrý bar, tady jsem ještě nikdy nebyla. Já sem chodím často, tady je to dobrý. A ty už jsme vlastně pod zemí. Hurá, pod zemí, nikam nemusíme, jednu vodečku. Láďo, ty jsi kulturní barbar. Promiňte, vy chcete jít do podzemí? Tak chvilku se chystáme do brněnského labirintu. Labirint? To je jen malá část podzemí, která se ukazuje veřejnosti. Ve skutečnosti je podstatně větší a mnohem záhadnější, než si lidé myslí. A vy o tom něco víte? Před lety jsem pracoval v týmu, který se zabýval průzkumem podzemí pod Brnem. Objevili jsme spoustu záhadných chodeb a sklepení. A našli jste nějaký poklad? Našli jsme spoustu záhadných věcí. Při jednom průzkumu jsme narazili na zatopenou štolu, ve které byl ukryt zlatý kalich. Stala se ale nehoda. Při jeho vyzvedávání se sesunula stěna, která mě zasypala. Našli mě až po 3 dnech. Jak jsi to přežil? Sám nevím. Byl jsem v bezvědomí. Ani doktoři nechápali, jak jsem mohl tak dlouho přežít. Ale mlhavě si vybavují jen jediné. Modré světlo, které mě obklopovalo. Ten den se mi změnil celý život. To je ale výhled. Paráda. Ty siluety a tvary. Paráda. Na toho bych se mohl dívat paráda celý den. Na vyhlídce. Jojo, už musíme jít. Už musíme jít. Škoda. A kde je Petr s Honzou? Kochají se pohledem na Brno. Sejdeme se až u vchodu do labirintu. Pojď, Ladí. Jdeme, Lukáš se zakecal s tím pánem. Pecka, je dospělý, jdeme. Petře, jsi to ty? Taky pěkná vyhlídka. Jaká vyhlídka? A nic, pojď. Tak, dobrý den. Dobrý den. Vážení návštěvníci, já vás vítám tady v podzemním labirintu města Brna. Pro vaši informaci, jsme přibližně 6 metrů pod zemským povrchem. Zdejší prostory jsou poměrně spletité, protože se nacházíme v systému chodeb a sklepů. Jsou zde i prostory, které jsou poměrně neprobádané, jsou neznámé, nebezpečné. Tím vás samozřejmě nechci strašit. My jako skupinka půjdeme určitě všichni pohromadě.
I přesto ale vás poprosím, abyste drželi naši skupinku, aby se třeba někdo někde nezatoulal. A nyní se půjdeme podívat na naši první expozici. Prosím, následujte mě. Promiňte, můžu se na něco zeptat? Jak jste mluvil o tom nebezpečí? Já jsem slyšela, že se tady před časem nějaký člověk propadl. Je to pravda? Podívejte se, skutečně tady došlo k určité tragické události. Letos je tomu 40 let, ale to už je docela dávno. Vážení návštěvníci, zdejší sklepy sloužily především k uchování potravin, protože je zde ideální teplota. Třeba v zdejších sudech se bylo uchováno pivo a zrálo zde víno. Takže byly zde naprosto ideální podmínky. Nicméně tyto prostory sloužily jako úkryt. Úkryt Brňanů, když například ve středověku bylo město Brno obléháno nepřátelskými vojsky, tak lidé se semka chodili schovávat. Tyto prostory vznikaly tak, že pod každým domem na zeleném trhu si lidé začali hloubit sklepy právě pro uchování potravy. Tyto sklepy se během středověku zvětšovaly. Zvětšovaly a samozřejmě nikde se nezaznamenávalo, jak jsou veliké. Co tady děláš? Vždyť je tu cedule vstup zakázán. Ale to je ty starý. Tak a nyní se budeme podívat na nejhlubší studnu v brněnském labirintu. Následujte mě. Hele, myslíš, že je to pravý? To já nevím, možná je to rekvizita. Už asi odešli. Dělej, musíme za nima. Co? Oni tady nejsou. Oni fakt zmizeli. A do prdele. Pomoc! Ti už nás neuslyší, jsou daleko. Jak se asi tu dostaneme? Kudy jsme přišli? Tam je tma. Jdeme doleva za světlem. Ježíši Maria, my jsme se ztratili. Co to tam svítí? Kde to jsme? No to nevím. Je tady zima. Počkej. Je, světlo. Vytáhni mobil. Je, tam je nějaká chodba. Jdeme. Kam to asi vede? To je dlouhý. Slyšíš to? Já mám tlak pověc.
Kam teď? Tudy. Tady broudíme 2 hodiny. Já netuším, kde jsme. Ty jsi vybíhal cestu. A kdo mě volal, abych šel za ním, že něco objevil, co? Měl jsem se na tebe vykašlat. To se zcelej ty. Poskene mne! Co jsi našel? Co tady dělá kytka? Pojďte blíž. My jsme zabloudili. Ano, já vím. Vaši kamarádi jsou tady nedaleko. Za chvíli se s nima zase potkáte. A kdo jste? Jsem Marie. A 45 let jsem žila tam, nahoře, v Brně. A 40 let žiju tady, v podzemí. A jak jste se sem dostala? Byla to neděle jako každá jiná. S Boženkou jsme zavřeli květinářství a šli jsme k nemocnici na zastávku čekat na Šalinu. V tom se začalo všechno třást a praskat. Stál tam muž a před mýma očima se propadl do země. Viděla jsem, jak se drží nějakých drátů. Všude hučela voda, padalo kamení, hlína. Snažila jsem se mu pomoct, ale cítila jsem, jak ztrácím půdu pod nohama. A co se stalo? Propadla jsem se. Nahoře mě hledali, ale zavřela se za mnou zem. A kde jste tady? Ano, hlídám Brno, aby se už nic zlého nestalo. Ono brněnské podzemí je hodně tajemné a já vám nemohu všechno říct, co vím. Aha, my už budeme muset jít, aby nás nehledali. Pojďte, ukážu vám cestu. Počkej, Tome. To, co jsme zažili, nemůžeme nikomu vyprávět. Mysleli by si, že jsme blázni. To by vám taky nemohla věřit. Kluci, kde jste? Ti dva určitě hledají sud s vínem. Nebo potkaj ducha. Pojďte, jdeme. Tome, a co se vám tam vlastně stalo? Možná to jedno řeknu.
Tome, podívej. Podle těch lidí, co jako nám vykládali, co tam byli venku, říkali, že přijela tramvaj, oni z té tramvaje vystoupili, jak vstoupili na tu zastávku, tak se to s nima propadlo. Já už jsem tam přijel ve druhém sledu. Byli jsme střídat. Viděli jsme tam tu velkou díru. Vzali žebřík a vytáhli nějakého pána. To vím, který byl jako zapřený vozeť, jo, rukama. Tam byl zapřený a držel se těch stěn, zadali tam žebřík a vytáhli ho. Ten pán, který ho zachránili, tvrdil, že tam ještě byla s ním nějaká paní, která se s ním propadla. Lidi, co tam byli okolo, říkali, že tam má být nějaká paní ještě. Prostě se ta voda ztratila. Už tam bylo bahno a jak ta napadaná ta suť. Oni ho hledali potom v té stoce, v té kanalizaci a nenašli ho. A takže proto se prohlíželi ty podzemní chodby, protože to je dost tam ta pekarská nemocnice, no, že to bylo takový labirint, že prostě se nic nenašlo. Jo.